Na tomto videu můžete vidět výměnu těsnění hlavy E61. Nyní plochým šroubovákem zabírám za sprchu přes hlavu, páčím ji ven, zároveň se sprchou vytahuju i těsnění hlavy. Nevždy je to tak jednoduché, tady bylo silikonové těsnění, které jde většinou hezky dolů, když je gumové těsnění, bojuju s tím obvykle mnohem víc. Teď už můžete vidět parní čistič, který jsem nasadil na trysku páry a čistím s ním hlavu. Ve videu vidíte prostřihy, tenhle proces trval asi 3 nebo 4 minuty. Až byla hlava dostatečně nahřátá, vzal jsem nádobku s rozpuštěnou kafizou a do ní jsem máčel kartáč na čištění hlavy. Tímto kartáčem jsem potom čistil každý záhyb hlavy, tak abych uvolnil zbylou mastnotu a kávu a následně mohl umístit nové těsnění na sprchu hlavy. Tak znovu používám parní čistič. Tady z praxe můžu podotknout, že je fajn, když s ním dělá servisní technik, majitel kavárny nebo provozní. V okamžiku, kdy se dostane do ruky brigádníkům, tak z toho můžou být nepříjemnosti, protože ne každý má chuť se s tím učit a správně to použít a přece jen je to práce s párou. Tady už je těsnění hlavy vysoké 8,5 mm, je to ta vyšší varianta, ještě 8 mm a tady je precizní sprcha na hlavu E61. Nyní to zkompletuju tak, aby vlastně těsnění bylo na sprše. Na těsnění je obvykle vyražený typ a ten se dává, jak teď ukazuju, směrem od páky. To znamená, směrem na páku zůstane ta hladká strana těsnění a všechny nápisy jdou na druhou stranu. Trošku maziva, schváleného pro styk s potravinou a poměrně volně a lehce by měla jít nasadit sprcha i s těsněním. Teďka to dotlačím pákou bez košíků. Tím, že tam není košík, je tam nižší výška a jde to mnohem lehčej. Teď dávám jakýkoliv košík a dělám to stejný znovu, abych těsnění dotlačil na správnou pozici.